Rok 2010, britská show X Factor. Tehdy se začal psát jeho příběh světového zpěváka. A tady jeho příběh skončil. Palermo, bohaté čtvrti Buenos Aires, v hotelu Casa Sur. Právě v jeho vnitřním dvoře našli Payna mrtvého. Kromě záchranářů na místo dorazily desítky fanoušků a novinářů. Byla jsem v obývacím pokoji a moje sestra mi řekla, Liam zemřel. Nemohli jsme tomu uvěřit. Přišli jsme hned sem, abychom si potvrdili, že je to pravda. Viděla jsem ho před 2 týdny na koncertě dalšího člena One Direction. Byl tam, viděla jsem ho, byl v pořádku. Forenzní technici zůstali na místě až do setmění, pak zpěvákovo tělo odvezlo hasičské auto. Před hotelem vzniklo provizorní pietní místo. Fanoušci a faninky na něm hudebníkovi zapálili svíčky a zpívali písně kapely. Už se nedají znovu dohromady, už ho nikdy neuvidíme. Už tu nebude, co budeme dělat? Můj bože, to nemůže být pravda. Liam Payne tvořil jednu z nejúspěšnějších chlapeckých kapel historie, One Direction. Společně s Harrym Stylesem, Zainem Malikem, Nilem Horanem a Louisem Tomlinsonem měl na kontě na 70 milionů alb a řadu ocenění. Sláva kapely se začala šířit po její účasti v britské verzi hudební soutěže X Factor v roce 2010. Už v roce 2016 se ale uskupení rozpadlo a jeho jednotliví členové se věnovali různým projektům a sólovým kariérám.